Přátelé, my jsme křesťanské společenství Živá voda a my jsme dnes sem přišli, aby jsme vám pověděli dobrou zprávu o Ježíši Kristu. Možná nevíte, že Ježíš Kristus se nenarodil náhodou, byla to Boží vůle, protože Bůh Otec poslal to nejdražší, co měl, jak říká Bible Jan 3,16, neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Vždyť Bůh neposlal svého syna na svět, aby svět soudil, ale aby byl skrze něj zachráněn spasen. Přátelé, Ježíš Kristus se nenarodil náhodou, ale byl to Boží záměr. Proč? Protože narodil se proto, aby nás spasil. Možná řeknete, co to znamená. Je to proto, aby nás zachránil od hříchu. Protože nebe a peklo je reálné a lidé, aniž by to ovlivnili, se rodí v hříchu. A to skrze hřích, který udělal Adam s Evou v zahradě Eden, a to, že okusili ovoce ze stromu poznání dobrého a zlého. Bůh jim zakázal jít z tohohle stromu, ale oni nerespektovali Boží příkaz a vzali si toto ovoce ze stromu poznání dobrého a zlého. Bůh je musel potrestat, protože on je spravedlivý a proto byli vyhnáni ze zahrady Eden. Skrze tento hřích, aniž by to lidé ovlivnili, se rodí v hříchu. Proto Ježíš Kristus se narodil, trpěl, nechal se ukřižovat a třetího dne vstal z mrtvých. Jak říká Boží slovo, že to bylo Boží vůlí, že on se narodil, že to bylo Boží vůlí, aby byl zkroušen nemocí, že on trpěl za nás, že to byly jeho rány, které nás uzdravili. Přátelé, věřím, že chcete mít věčný život, ale tento věčný život získáte jenom tehdy, pokud pozvete Pána Ježíše do svého srdce. Proto jsme tady, aby jsme vám řekli dobrou zprávu a mohli se smířit se svým Bohem. Protože pravda je taková, že jednou odejdeme z tohohle světa. Ale kam půjdete? Půjdete do nebe nebo půjdete někam jinam? My víme, že existuje nebe a že existuje i peklo. A lidé podle Božího slova, pokud nepřijmou Pána Ježíše do svého srdce, neučiní ho svým pánem a spasitelem, nebudou moci jít do nebe, nebudou jim odpuštěny hříchy. Proto jsme tady, aby jsme vám zvěstovali tuto dobrou zprávu, abyste měli stejnou šanci jako my a miliony lidí na celém světě rozhodnout se pro Ježíše Krista, mít věčný život, aby vám byly odpuštěny hříchy, vy se smířili se svým Bohem a až bude čas, abyste šli opravdu do nebe. V Římanům 10. kapitola 9. verš nám říká: vyznáš-li ústy Ježíše jako svého Pána a srdcem uvěříš, že ho Bůh vzkřísil z mrtvých, budeš zachráněn. Přátelé, nestačí jenom věřit, je potřeba ústy vyznat. Proto jsme tady, aby jsme vám dali stejnou šanci, abyste se mohli smířit se svým Bohem, abyste ho mohli pozvat do svého srdce. Možná nemáte o Boha zájem, možná ho hledáte, možná slyšíte tuto zprávu poprvé, ale já vám chci říct, Boží slovo říká, když uslyšíte Boží hlas, nezatvrzujte svá srdce. A já vám chci říct, pokud uslyšíte toto poselství, ať jste kdekoliv, nezatvrzujte svá srdce ve vzdoru, ale než odmítnete tuto zprávu, zeptejte se, Bože jsi, Bože opravdu existuješ, má ta žena pravdu nebo ne? Bůh vám určitě odpoví, protože lidé, když hledají, tak nalézají. Boží slovo říká, že když tlučete, bude vám otevřeno. Když voláte, že Bůh se vám ozve. Pokud jste tady a chcete přijmout Pána Ježíše do svého srdce, pokud ho chcete přijmout jako svého Pána a Spasitele, já vám chci v tom pomoct. Můžete po mně opakovat tuto krátkou modlitbu. Pane Ježíši, já věřím, že jsi Boží syn. Pane Ježíši, já věřím, že jsi se nechal ukřižovat. Třetího dne vstal z mrtvých a teď sedíš po pravici svého Otce v nebesích. Pane Ježíši, já vyznávám, že jsem velký hříšník. Otevírám ti své srdce. Vstup do mého srdce. Staň se mým Pánem a Spasitelem. Pane Ježíši, uzdrav mě. Pane Ježíši, osvoboď mě. Pane Ježíši, udělej ze mě člověka podle svého charakteru. Amen. Pokud jste se modlili tuto modlitbu, věřte, že Bůh vstoupil do vašeho srdce, byly vám odpuštěny hříchy a dnes, kdybyste odešli, půjdete opravdu do nebe.
Pak je dobré, abyste navštěvovali křesťanská shromáždění. Chceme vás pozvat na naše pravidelné bohoslužby, které pořádáme každou neděli v 10 hodin na Cejlu 93. Nebo můžete navštívit naše webové stránky ksživavoda.e-stránky.cz nebo můžete za námi ještě přijít, než odejdeme. Odpovíme vám na jakoukoliv otázku budete chtít a chceme se i za vás modlit, protože víme, že Bůh je Bohem zázraku a my se chceme modlit za lidi, protože víme, že Bůh žije, dělá zázraky a mění lidské životy. Já sama jsem žena, která jsem byla uzdravena ze zápalu plic bez léku a z tuberkulózy, přátelé. Takže vím, že Bůh opravdu žije. Byla jsem žena, která jsem uvěřila před 15 lety Ježíše Krista. Dnes jsem pastorem křesťanského společenství Živá voda, který jsem založila v roce 2011 jako pomoc lidem, aby poznali Ježíše Krista a ti, kteří je znají, aby opravdu žili plnohodnotný život, který by jim nabízí kniha Bible. Přátelé, já jsem byla nevěřící člověk, ale tím, že jsem se setkala s živým Kristem, aniž bych to očekávala, a je to opravdu pravda, jsem uvěřila v Boha. Takže někdy mě lidé říkají, já jsem tvrdý ateista, já nevěřím Boha. Já jsem byla taky. Šla jsem proti Bohu, ale tím, že jsem umírala na zápal plic, Bůh se mě dal poznat a řekl mě, neboj se, já tě zachráním. Já říkám, Bože, jestli ty mě zachráníš, já budu říkat, že jsi živý. Přátelé, je to pravda, 15 let svědčím o tom, že je Ježíš Kristus opravdu živ. Mám s ním osobní vztah, jak říká Boží slovo, a jezdím po městech a obcích v České republice, jsem byla v zahraničí, naposledy v Norsku a kážu lidem dobrou zprávu o Ježíši Kristu, protože vím, že Bůh žije, dělá zázraky a chce udělat ten největší zázrak, spasit vaši duši. Bůh je duch a na něho můžeme jenom přijít, ne myslí, ale srdcem. Jenom když se rozhodneme a řekneme, Bože, vstup do mého srdce a staň se mým pánem a spasitelem, opravdu změní váš život, smíříte se se svým Bohem a dnes, kdybyste odešli, půjdete do nebe. Takže proto, přátelé, jsem tady na tomto místě, protože chci vám dát stejnou šanci, jako jsem měla já a miliony lidí na celém světě. Protože vím, že Bůh je láska a já taky miluju lidi, protože Bůh miluje lidi a chci, aby poznali pravdu. Pravdu, kterou kázal i mistr Jan Hus a další, kteří za pravdu byli nejenom upáleni, ale byli umučeni, přátelé. Proto jsem tady a vím, že Bůh existuje a toužím, aby lidé znali pravdu. A když budou chtít, aby tu pravdu přijmuli, protože vím, že nebe a peklo je reálné, přátelé, ví to. I sama jsem se setkala s živým Kristem a znám svědectví lidí, kteří opravdu byli v pekle a vysmívali se Bohu, ale dnes jsou z nich křesťané a přijali svůj život Ježíše Krista. A toužím, aby každý člověk byl zachráněn a spasen. Přátelé, proto jsem tady. Proto vedu křesťanské společenství Živá voda a dělám všechno pro to, aby lidé znali pravdu a mohli se pro tu pravdu rozhodnout. Takže Bůh vám žehnej, přeju vám krásný zbytek dne, vím, že máme teďka tropické počasí, ale nebojte se, prostě když Bohu zavoláte, on vám pomůže, i když je takové vedro. Takže Bůh vám žehnej, přeju vám krásný zbytek dne a nashledanou.